Já si myslím, že základ je to, že my všichni, co tady jsme v té Slávii, tak vlastně děláme něco, co milujeme. Snažíme se tomu dávat úplně všechno a 100%. A je důležitý, že já jsem se ještě nepřistihl, že bych nešel jak do té práce to ráno nebo prostě ten den, že bych tam šel s nějakou nechutí. Já se tam těším. Já se na to těším, na tu práci s těma klukama, na tu práci v tom klubu. A jak já to vnímám, tak ať to je vedení, ať to jsou prostě hráči, ten realizační tým, vlastně všichni trenéři, tak jako tomu dáváme fakt úplně maximum a prožíváme to, jak některé ty dílčí neúspěchy, tak ty úspěchy, tak to prostě všichni prožíváme společně. My to máme samozřejmě, to chceme, my to hrozně chceme a chceme být úspěšný. A myslím si, že jsou tak naladěný prostě úplně všichni tady v tom klubu a to je hrozně důležitý. Hlavně jako po těch 2,5 letech se jako uvědomujeme všichni, co Slavia znamená, co znamená prostě pro lidi, kteří fandějí celý život. Jsme rádi, že ty lidi jsou prostě jako pyšní teď na tu Slávii, ne na nás, ale na tu Slávii jako na celý klub. Je to Slávie, je prostě nejlepší tým v České republice momentálně a krásná věc, jakoby je taková, když jdete rozsvičovat ty golmany, teď mi přijdem s Radkem vlastně jakoby za klukama, ty běžejí tribuně sever, ta tribuna začne jakoby tleskat, vítá ty naše golmany. A pak po určitý době přicházejí ty hráči a teď si celý ten stadion stoupne. Začne těm hráčům jako tleskat, tak ten pocit, že vidíte, že vám prostě jako někdo věří a že vás někdo podporuje, že ty lidi prostě přišli na vás, tak je prostě něco jako nepopsatelného. To zažijete jenom, když budete stát na tom hřišti. Je ta symbioza vlastně s těma fanouškama, bych řekl, že je na vysoký úrovni a strašně si to vážíme. A ten tým, tento vedení, stadion, všichni lidi, kteří se kolem toho točí, tak do toho patří a ty úspěchy náleží jim. Nejtěžší moment je tady jako každý týden de facto, protože ve Slávii musíte být úspěšný a musíte pořád vyhrávat a musíte bavit ty lidi vlastně. Hned na začátku, když jsme přišli a jeli jsme na první zápas do Jihlavy a tam jsme prohráli, tak to byl taky jako jeden z těžkých momentů. Byl by strašně nefér vůči lidem, kteří fandějí Slávy celý život. Říkat, že jsem slávista, ale ono to v podstatě teď už jinak jako nejde, ale je to tak, že na vás prostě ta historie všechno strašným způsobem dýchne tady a pohltí vás to. A nejhezčí vlastně, co můžete v životě udělat, je dělat druhým lidem radost. Nejhezčí moment se byla. A já říkám, že jsme za 400 korun lidem udělali zážitek na celý život, jako prostě. Jak Láďa Coufal v džínech skáče přes střechu, jako prostě běží se radovat jako po tribunu sever. Tomáš Syrovátka klečící na hřišti, prostě jako... Je toho jako ten den nebo ten moment, jakoby, když se to stalo, tak to vlastně z nás zůstane jako navždycky. Víme, co zatím bylo, za tím zápasem, teď myslím ten tréninkový proces, přípravy, kondiční příprava a podobně a co jsme tomu obětovali a všichni ty hráči do jednoho taky a aby jsme tohle to mohli zažít. To je neuvěřitelné, co se nám povedlo a jako já sundám tu čepici a jako fakt dolů a já nemám slov. Pro mě má velkou emoční hodnotu to, že se nám povedlo, nebo že jdeme furt tím svým směrem, že dokážeme ty hráče, který vlastně máme, nebo který si přivedeme, tak je naladit na tu vlnu
po který pak vlastně ty hráči s náma plujou a nejenom hráči, ale vlastně celá ta Slavie, jo, všichni lidi vlastně, co jsou ve Slavii, tak si myslím, že jsme se tak nějak spojili a to je asi to nejdůležitější, jo, že i hráči, kteří u nás skončili, tak si myslím, že zůstáváme kamarády a jsou to přátelství na celý život. První, co řešíme, je ten lidský faktor, kdy ten hráč odejde a najednou ho v té kabině nevidíte, tak je tam takový smutek. Druhá věc, nad kterou přemýšlíte, tak je jednoznačně komplikace, protože ty hráči odcházeli do klubu. Když řeknu teď například Suka, který hraje Premier League, tak víte, že to je v uvozovkách lepší klub. A strašně mu to přejete, protože Premier League je snem každého hráče. A kdo říká, že ne, tak lže, protože Premier League je nejvíc, takže mu to přejete, ale zároveň víte, že to je komplikace pro ten tým, když odejde takovýhle hráč. Já mám zatím kliku, že s golmanu neodešel nikdo. Že tady mám Koliho, ale samozřejmě to je krásný, když ty hráči chodí do těch týmů, třeba jako například teď odešel Sup, nebo jak odešel Míša se Simonem. Prostě je Míňo, prostě chodí do takovýchhle klubů, tak je to ocenění té práce jakoby trenérský. Dva a půl roku vlastně, co jsme ve Slavii, a mám pocit, že jsme přicházeli před týdnem, takže za tu dobu se stalo takových věcí, že je to až neuvěřitelné, si to takhle mám huzí kůži teď, když to říkám, protože to byly neskuteční věci a ono to strašně rychle utíká, takže ono těch 5 let uběhne jako voda, ono to není žádná fráze, ale musíme mít na domácí scéně jednoznačně ty největší cíle, proto jsme tady, proto jsme ve Slavii, proto nás sem brali. Takže to je jednoznačný. Samozřejmě chceme si zahrát Ligu mistrů, protože to je úplně jiná úroveň a už jenom ta znělka prostě a když vidíte ten servis, co se kolem tohohle obrovského kolotoče děje, tak to je neuvěřitelný. Cíle jinak jsou vždycky jasný, prostě se Slavii vyhrát titul, vyhrát český pohár a pak uspět v předkole nebo v playoff Ligy mistrů a dostat se do té Ligy mistrů a předvádět tam takové výkony s tím týmem, jaký jsme předváděli naposled. Když se daří, tak samozřejmě z toho máme všichni radost a to prostě chceme, aby to pokračovalo co nejdýl. 5 dublů a 5x Liga mistrů. A jednou bychom mohli vyhrát, teda kdybychom z té Ligy mistrů náhodou vypadli, tak tu Evropskou ligu.